Zdravím všechny formulové faninky a fanoušky. Dnes se zaměříme na formulové nováčky, kterých je v letošní sezóně celkem 6 a znovu to proberu s Romanem Klemem, kterého už jsem měl v minulém díle. Zajímavé bude, že Roman už má zkušenosti se všemi závodníky přímo ze závodní dráhy, kde s některými z nich mluvil, některé z nich má navnímané a proto je zajímavé slyšet, jakým způsobem by se třeba jejich kariéra ve Formuli 1 mohla vyvíjet. Tak doufám, že se vám video bude líbit. Já bych se postupně o každém z nich rozpovídal, ale když se ještě na ně podíváme jako na celek, tak myslíš si, že jde o nějakou další silnou generaci typově, jako když přišel do Formule 1 Leclerc, Norris a třeba Russell? Jo, no určitě jo, tak při tomhleto množství se tam snad aspoň jeden udrží nebo dva, ale já tady vidím pana Antonelliho jako absolutního borce, s kterým musíme počítat a byl bych rád, kdyby se to tak stalo, protože já jsem rád, když se stane to, co já předvídám a já už jsem před 4 rokama, když Antonelli, ono to zase taky nebylo velký takový umění to předvádět, když byl ve Formuli 4, tak prostě on vyhrával a už se tenkrát vědělo, že Mercedes stojí za ním, AMG a tenkrát už bylo jasný, já už to píšu 3 roky, že když jsem mluvím psal jako o jezdci Formula regionál, tak jsem mluvím psal, že to je ten, který pošle Hamiltona do penze. Já jsem netušil, že penzisti chodí Ferrari dneska, ale takže Antonelliho opravdu vidím, ať už ta minulá sezóna proběhla jakkoliv katastrofálně pro něj, ale Antonelliho vidím skutečně jako toho, který tam bude. Budeme o tom ještě hodně mluvit, že rok 25 byl první rok Antonelliho ve Formuli 1. Já bych tady jenom i řekl to, že přesně nejenom, že o tom píšeš, ale ty fakt doslova i jezdíš na ty akce, seš v tom centru dění motorsportovým, takže i víš, jakým způsobem nebo prostě sleduješ toho závodníka, tak ještě třeba, jestli bys mohl říct nějaký zkušenosti s ním, dělal jsi s ním třeba rozhovor, víš, jak na tebe působil? Rozhovor jsem si bohužel nedělal, protože právě o něj byl strašný zájem už tenkrát. A aktuální rozhovor jsme nedělali, ale s mým synem, který je v tvém věku, jsme prostě ještě před 2 nebo před 3 rokama jsme s Antonem společně šli tím podchodem, co je z pedoku, co vede na parkoviště v Rakousku. A normálně jsme se bavili jako s mladým klukem nějakým. Jo. Takže on ještě, a to mi potvrzují i hodně jiných lidí, kteří ho vidějí, on ještě nemá prostě v sobě to, já jsem polobu Formule 1 teďko. To ještě teda aspoň do posledního roku neměl. Mm-hmm. Když potkat ho v pedoku Formule 2, kde já jsem hlavně ve Formuli 3, bylo dost taky složitý, protože hlavně tyhle ty junioři těch týmů Formule 1, i když jezdí ve Formuli 2 nebo ve Formuli 3, oni samozřejmě se snaží co nejvíc času líst do zadku těm pánům od Formule 1, takže jakmile on je hotový s nějakou rozpravou o prémii v kamionu, tak už se přesunul do pedoku Formule 1 a tam se schoval někde panu Wolfovi a tak dále. Takže ono to nebylo ani tak jednoduché se na něj dostat, ale pokud ho můžu takhle nějak, já jsem třeba byl u toho před Mugellu před 3 rokama, když se stal mistrem italský Formule 4, byl jsem jedním z prvních gratulantů, tenkrát ještě úplně normální kluk, hodnej. Zatím to bere moc dobře a právě i lidi, já znám třeba hodně lidí z té sféry, co sbírají autogramy a tak dále, ty ho ještě pořád mají moc rádi, protože on je ještě neskažený tak nějak a ještě si bere čas pro ně a stejně tak se chová ke všem fandům pravděpodobně. Takže je to normální chlapec a strašně mě udivilo ty výsledky minulý rok ve Formuli 2, těch se nestačím divit ještě dneska. Kam si myslíš, že by to mohl jednou dotáhnout? Myslíš si, že to fakt je jako materiál titulově, jako řeknu Verstappen, Hamilton? Absolutně. Když se na něj podíváme, on myslím debutoval jednou ve Formuli 4 v italský, to byl v Rakousku, to byl přímo z motokár, ten den jsem nějak byl 15 nebo předtím, že směl jet ke konci sezóny, on okamžitě byl na pódiu tam mezi nimi. A všichni mluvili jenom o Kimi Antonelli. A on to potvrdil. On se pak jasně, příští rok se stal úplně jasně mistrem německý Formule 4, mistrem italský Formule 4, pak šel do Formule regionál, tam to taky samozřejmě vyhrál. Teď jsme samozřejmě mysleli, příští rok, ten minulý rok, Toto Wolff posadil hned do vozu Formule 2. Tam jsme samozřejmě jaký mysleli, samozřejmě hned vyhraje, ale možná, že to má trošku jiný důvody, proč tým Prema najednou tak propad. Ale samozřejmě bylo by velkým překvapením pro mě, kdyby Kimi Antonelli nevyhrál letos svou první Grand Prix.
A pak samozřejmě záleží na tom, to bude taky takový téma, o kterém budeme mluvit, kde ty mladí kluci, ono strašně záleží na tom, v jakém týmu vystartuješ v té Formule 1. A já Mercedes, všichni známe hospodářskou situaci v Německu, všichni známe katastrofální hospodářskou situaci automobilek. Zrovna ten týden, myslím, Mercedes taky dal svý nějaký čísla, že prostě ty výtěžky se propadají. A je otázka, jak dlouho bude firma Mercedes ještě ve Formule 1 vůbec na této úrovni schopná bojovat. Takže, ale zase, pokud Kimi Antonelli podobně jako Oscar Piastri dostane špičkový materiál, tak se na něj ten tým, Toto Wolff a všichni se na něj můžou spolehnout, že bude jezdit o první místo. Tolik ke Kimim. Další z velkých jmen, a řekl bych, že asi to bude druhé největší jméno, minimálně se o něm tak píše, tak je Oli Bearman, který tedy pro letošní sezónu bude jezdit v Haasu po boku Estebana Ocona, takovýho bouřliváka. Obecně bude zajímavý sledovat tu sestavu, jakým způsobem se to bude vyvíjet, ale mě spíš zajímá tvůj pohled na Oliho. Já byl strašný fan Davotolio, ten když se objevil v německý Formuli 4, před 4 nebo před 5 rokama, jo, neměl sponzory, neměl ani lakovanou helmu například, jo. Byl takový uličník malej, vypjatej, vylez z toho spocený vždycky z toho auta, vyhrával, myslím, že jezdil u Schumachera v týmu, Ungar Schumacher. A strašný fanda jsem byl, jo. Strašný fanda. A oni se kolem něj vždycky už točili, ta skupina těch anglických manažerů, který ho teď vytáhli nahoru, kterým se taky podařilo ho prodat Ferrarimu do té akademie Ferrari. A Oli se mi časem, já jsem si taky párkrát jenom tak promluvil, tak víc vyskat jenom nějak gratulace nebo takovéhle věci. Ale já jsem s ním zažil jednu věc minulý rok v Maďarsku, kde prostě si řeknu, a tohle je jezdec Formule 1, že jsme stáli pohromadě ještě s jinýma lidma a najednou přiletěla včela nebo vosa. Mm-hmm. Oliver Bearman si choval jak 12letá holka. Jsem říkal, je to možný tohleto. Tohle je jezdec Formule 1, který chce s Hülkenbergem nebo s Hamiltonem bojovat o optimální průjezd zatáčky. Ten, který tady skoro rozbrečel, že ho chtěla píchnout včela. Je mi líto, ale od té doby pro mě trošku ztratil. A Oliva, bohužel, musím říct, on prostě v této rošádě, tam, kde zrovna je to místečko nějaký volný, zrovna na něj padlo místečko v týmu, v kterém, myslím, nemá šanci ukázat nadále svůj talent. Ještě k tomu s Hülkenbergem v týmu, ten je starý, ale dobrý. Ne, on bude mít Estebana Ocona. Hülkenberg jde do Zaubru. Ježišmarja, promiň. S Oconem taky dobrý, Ocon výborný, taky jezdec z Formule 3, který ho znám, ale prostě tam to bude mít strašně těžký u toho Haase. Ten Haas, já je vidím zase až úplně dole, někde od 14. místa dolů. A tam, jestli bude pana Vassera někdy zajímat, že pan Bearman zajel někdy za lichotivých okolností mezi top 10, a že toho nějak bude pak jednoho dne kvalifikovat na to, aby se dostal k Ferrari, do Scuderie Ferrari. To teda si nemyslím. On bude jeden ten, jehož kariéra, která talentovaný chlapec vyhrával taky všecko, jehož kariéra prostě doplatí na to, že do té Formule 1 vstoupil do týmu, který mu to neumožnil, který mu to zkazil. Mm-hmm. Tam jako jediné, co bych viděl, že kdyby se Haas aspoň nějakým způsobem dokázal pohybovat, i třeba díky tomu partnerství s Toyotou. Já vůbec nevím, jak moc velký partnerství to je, jestli to je na oko, nebo jestli se to bude stupňovat. Ano, to nikdo zatím nechápe přesně, co to opravdu je. WEC tak bojuje Ferrari přesně s Toyotou a pak je zajímavý, že Haas, který ve Formuli 1 je svým způsobem partnerem Ferrari, tak že veze na svý formuli takovouhle značku, takovýhle sponzora, no, takže... Jasně, zatím tam vidíme Bearmana sedět a nevidíme tam sedět Hirakawa nebo jiný Japonce v tom autě. Takže i to hovoří proto, že ta Toyota tam asi ten vliv zatím tak velký nemá. Takže uvidíme i tady a uvidíme, jak se to Haasu
povede postavit, dejme tomu, pokud v letošní sezóně by to s Haasem nebylo skvělý, ale třeba by se jim podařilo postavit dobrý monopost 2026, kde vlastně po změně pravidel občas nějaký ten tým ze středu pole může vystřelit, tak by to teoreticky být mohlo. Ale jak říkáš, samozřejmě pokud mu to ten Haas neumožní, do Ferrari bude těžký se dostat. No. Otázka je, jestli ho ta sezóna nezlomí, tahle jedna už. Jo? Jak minulé roky s tím Ferrari v té Saudské Arábii, tak bylo, já nevím, někde na budovaných místech a kde asi s tím Ferrari měl asi dojet. Kde jinde tam měl dojet, aby se nediskvalifikoval. Já to neviděl nic tak zvláštního. Dneska ten skok do té Formule 1 pro ty kluky z Formule 2 už není takovej, jak býval někdy, já nevím, v roce 70 nebo 80, kdy oni už měli strach, aby se nestrapnili tím, když už pouštějí spojku a zase jim to chcípne. No. Dneska už nestane prostě. Dneska ten skok není takový veliký. Ty kluci z té Formule 2 to umějí všichni. Všichni to umějí. I nějaké kůle, nebo někdo by říkal. Oli, který na to byl prostě připravovaný, tam on už to věděl, že se tam prostě jednou dřív nebo později posadí do té formule. No, takže tolik k Olimu. Myslíš si ještě jednu věc, že v případě, že dejme tomu, by se teda nestalo to, co říkáš, že by zvládl tu roli za Hamiltona ve Ferrari, nahradit toho Penzi? Ne? Ne. Já myslím, že Hamilton tam určitě zůstane u Ferrari, teko. Být to podepsal na 2 roky, ne? Minimálně na 2 roky, no. Takže já tam nevidím místo a Leclerc je tam taky, já nevidím pro něj proběhne na příští rok místo tam. A vidím spíš to nebezpečí, že do té doby už přijdou zase z Formule 2 nebo z Formule 3 další noví z té Ferrari Academy, který budou zrovna hype a který tam třeba přijdou rovnou z Formule 2 Ferrari. Třeba nějaký Kamara. Rafael. Tak další z nováčků, Jack Doohan, ten na ty dveře Formule 1 klepal dlouho, nakonec to tedy vyšlo v Alpinu, v týmu, kterýmu se snad každý v posledních letech směje z toho, co předvádějí ve Formuli 1. O něm se mluví, že by nemusel vydržet ani celou sezónu, tak jak ty hodnotíš Jacka Doohana nejdřív a pak jestli by ses mi teda i vyjádřil k tomu, jestli si myslíš, že doklepe tu sezónu, nebo jestli ho nahradí Franco Colapinto, jak se mluví. Já se musím možná trošku omluvit Jackovi, já už jsem ho viděl právě v té, já tomu říkám španělská Formule 3 nebo Formula Open, kterou organizuje bývalý špičkový jezdec sportovních vozů Jesus Pareja. Tam jezdí asi tak 6 nebo 7 aut v tom seriálu, ono se pořád ještě drží. A tam já jsem poprvé na Doohana tak natrefil. Byl zajímavý tím, že měl tátu svýho samozřejmě. On tam jezdil třeba o 3. místo mezi těma 6, takže já jsem o něm měl vždycky strašně špatný mínění. Ale musím se mu omluvit, on pak ve Formuli 2 přece jenom se tam chytnul. Zdá se, je to zajímavé, oni jsou některý jezdci mladí, který potom, čím silnější to auto, tím líp se jim daří. Jo? Ale Doohan absolutně si párkrát zajezdí a jestli už teďko mluví o tom, že potřebuje možná nějaký peníze od Colapinta, budou čekat na to, až on možná trošku zakolísá Doohan a půjde. Ne, nechci nikomu nic špatného tady říkat, ale u něj absolutně nevidím nejmenší šanci na to, aby se udržel ve Formule 1 jak tuhle sezónu a možná pak příští ještě. Bude mít hodně štěstí. Já to bohužel vidím stejně. My, když jsme už natáčeli jeden z dílů tohoto podcastu, tak jsem právě říkal, a v tu dobu se o tom ještě ani nepsalo, že mám strach, že Jack Doohan by mohl být přesně tím jezdcem, který ani tu letošní sezónu nedojede, a tím, že už se o tom mi teďka píše, tak z toho necítím úplně nic dobrýho. No. Posuneme se dál. Gabriel Bortoleto, to už je zase naopak případ jezdce, který se v juniorských sériích ukázal, jak se sluší a patří. Po Felipe Massovi bude dalším Brazilcem ve Formuli 1. Já jsem vždycky Brazilce měl rád, takže jsem rád, že se tam znovu tahle vlaječka vrací. A tak jak na něj nahlížíš? Jo, ten Bortoleto je právě takový případ tady těch jezdců. Čím vyšší ta třída, to Niki Lauda byl třeba taky takový, myslím. On třeba ve Formule 4, když přišel, tak byl jeden z mnoha těch Američanů, kteří se tam plácali někde. Pak Formule regionál nebyl taky nic zvláštního. Pak najednou přišel do Formule 3, za vynikající tým samozřejmě, Trident z nějakého důvodu umí Formule 3 a neumí Formule 2. Najednou začal vyhrávat a on to minulý rok tam potvrdil, zase první rok ve Formule 2 a hned vepředu.
Já jsem měl velký štěstí, jsme se spolu trošku víc seznámili, úplně jiný akce. Minulý rok u historický Grand Prix Monaco, tam bylo o Senovi, takový kvůli Senovi dělali tam takovou meči, jako tam pozvali Bortoleta jako jedinýho Brazilce, který teď má trošku nějakou budoucnost před sebou možná, tak tam měl dost času a jsme se tam bavili. Strašně hodný kluk, moc v pořádku, dělal jsem mu fotky s jeho handym, mám moc hezkou přítelkyni brazilskou, tak jsem se jaký bavil. Byla legrace, to bylo před 3 rokama po vyhlašování vítězů v Budapešti ve Formuli 3 to ještě bylo, tak ona šla s pohádem a s helmou jeho a tak jsme šli spolu a říkal jsem jí, a za 2 roky, je ti to jasný, za 2 roky máš manžela, co bude jezdit v Formule 1, a jsem mu smál a taky jsem rád, že to takhle náhodou takhle vyšlo. Já jsem netušil, že on v té Formule 2 udrží tu svoji výkonnost, ale udělal to. Ale zase absolutní případ podobný jako Vernon u Sauberu, co chce u Sauberu dokazovat, že tam možná bude 18. někdy v kvalifikaci nebo 17. Všechno ostatní by mě strašně překvapilo. Pak se z toho týmu stane samozřejmě Audi příští rok a nevím, jestli oni tam potřebuje zrovna Brazec. Jeho budoucnost vidím teda strašně moc ve hvězdách a další věc je vůbec, jak jsi mluvil o těch Brazilcích, je to strašně smutný, jak stát jako Brazílie, která nám už dala od do Fittipaldiho přes Piqueta, Senu a další vynikající jezdce, tolik závodníků, jak hluboce oni se propadli. Já třeba u toho Bortoleta věřím, že on se v té F1 udrží dlouho. Mám čistě mi jde o pocit a myslím si, že pokud on bude schopný, a věřím tomu, že to v jeho silách je, porazit Hülkenberga, který dobrý, všichni jsou z něj pořád jako nadšený, protože už je taky dá se řadit mezi starší závodníky a doručuje ty výsledky, ale já už si myslím, že prostě věk nezastavíš a on by měl využít toho, že je mladý, dravej a pokud by ho zajezdil, protože nejdůležitější je porovnávat se svým týmovým kolegou a pokud by on zajezdil Hülkenberga, který je vlastně ta vize i pro Audi, tak by neměl mít problém se v té F1 udržet. Dobrý. Velkou roli samozřejmě hrajou taky peníze, které jsou v zákulisí připravený. Neznám přesně Bortoletovo okolí, ale asi nebude z nejhorších, takže dobrý, všechno možný, ale prostě bude to mít velmi těžký startovat s takovýmhle autem. Jeho velký krajan Senna měl to štěstí. Tyhle ty mladí jezdci mají to nejlepší, co se může mladému jezdci stát. Není to, co teď se stalo třeba Antonellimu, že tě hned posadí jako mladýho do úplně špičkového auta, kde můžeš jen vyhrávat. Nejlepší, co se ti může stát, je, že budeš v týmu úplných underdogů, kterým se pak podařilo, ale zrovna pro tu sezónu, kdy ty tam začínáš, postavit auto, který je tu a tam schopný dobrých výsledků. Vynikající příklad je právě Senna s Tolmanem v roce 84, nebo i Michael Schumacher v roce 91 s tím Jordanem. To byly prostě auta, kde dobrý jezdec mohl ukázat, že je něco zvláštního a ty auta přitom, ty týmy byly jenom střed pole. Ale když byl fakt dobrý, tak si s tím mohl něco ukázat. A to bohužel u Haase a ani u Saubera asi opět tak nebude letos. Takže budou to mít strašně těžký. Byl to leto i Vernon. Další jezdec, který bude taky jezdit pravděpodobně ve středu pole, uvidíme, jak na tom bude, tak je Isaac Hadjar, který tady letos nastupuje do RBčka po bok Yukiho Tsunody. Byl ve Formuli 2 známý tím, že si pořád někde stěžoval v těch vysílačkách, že jo, takový vzteklej Francouz. Ukázal taky velkou rychlost, ale spoustu zbytečných chyb. Zaujal tě nějakým způsobem a má on ten potenciál tam vydržet? Protože třeba u něj já to vidím asi úplně nejmíň. Jo, ne, já jsem ho taky, já už ho vidím od té Formule Renault. Už byl pak brzo, myslím, taky juniorem Red Bullu, což hraje ohromnou roli samozřejmě. On je samozřejmě taky, myslím, že víc než Francouz je Arab. Já jsem si říkal, že on je jako začátek té arabské vlny, protože tam jsou přece jenom ty peníze v těch státech, ale zase jeden známý, který tam v té Arabii má co dělat, mi říká, ne, zapomeň, žádná arabská vlna jezdců a Hadjar není žádný první z velké vlny arabských jezdců, protože Arabové do toho nebudou vrážet do jezdců moc peněz.
tam nejsou rodiny, které by do toho dali, některý jsou, ale prostě ta vlna žádná nepřijde, ale to je takový jiný téma. Hadjar samozřejmě ve Formuli 1 jako díky svým výsledkům ve Formuli 2. Já jsem toho názoru, že byl minulý rok nejrychlejší v té Formuli 2. Několik závodů opravdu prohrál s nulou, anebo chybama týmu taky, v Monaku. Se rozčiloval, tam vyhrál ten O'Sullivan úplně prostě způsobem, že za to bych se styděl jako jezdec, ale dobrý. Ale on byl opravdu, bych řekl, nejrychlejší, ale je to samozřejmě jezdec, který dělá spoustu chyb, taky je strašně nervák, to je prostě ta francouzsko-arabská krev v něm. Ale proč je ve Formuli 1? Samozřejmě z prvního hlavního důvodu toho, pan Marko dostává od firmy Red Bull neuvěřitelně hodně peněz na to, aby podporoval strašně širokou škálu mladých talentů. A on prostě musí samozřejmě, aby to nějak podpořil tohleto celé, když se to vyplatí, tak musí občas prezentovat taky nový jezdce Formule 1. A letos to vůbec nebylo jednoduché. Každý si říkal, no koho to je hodně Red Bullu, který většinou už ztroskotají někdy ve Formuli 3, koho tam chci do té Formule 1 posadit. No tak Hadjar měl v tomhletom ohledu štěstí a má určitě lepší karty než Berman a než Doohan a než tohleto, protože to Bčko od Red Bullu, který, jak jsem řekl, někde čet, dokonce už bude Bčko, jsou vlastně, už budou i v továrnách Red Bullu jako připravený ty auta, takže má určitě z nich nejlepší materiál, nejlepší předpoklady. Já to vidím trošku jinak teda než ty. Já myslím, že on z těch nováčků, mimo výjima Antonelliho samozřejmě, má nejlepší předpoklady jezdit pravidelně pro body. No takhle, co se týče bodovaných výsledků třeba jo, a třeba ho jenom podceňuju, ale já to vidím i z toho důvodu, samozřejmě je to Red Bull, může se tam stát cokoliv, ale že už se nějakým způsobem právě Marko připravuje na to, že angažuje Arvida Lindblada, takže samozřejmě může se stát to, že třeba Liam Lawson, od kterého to asi trošku všichni čekáme, že to bude další debakl, a v tom případě by pak pro Hadjara mohlo být jednodušší se tam udržet. Na druhou stranu, pokud se tam Lindblad už tlačí teďka, což se tlačí, viděli jsme i ty fotky, kde už testoval Formuli 1, tak i z toho důvodu toho tlaku, tak tam mám o něj trochu strach. Jo, ale to jsou takový hříčky pana Marka taky samozřejmě. On tohle přesně dělal poslední 2 roky s Lawsonem. Lawson pořád tam všude byl, pořád číhal všude. Já jsem jednou s Lawsonem stál, protože taky neměl vstupenku do padeku v Formule 1, jsem s ním stál ještě půl hodiny před vchodem, jo. Ale on prostě Lawson tam pořád byl. Pořád jako hrozba pro ty jezdce, který aktuálně u Red Bullu v Formule 1 jezdili, nebo i u Bčka. A tak teďko prostě Marko vzal tady toho Lindblada, který byl jako první den testů v Barceloně byl nejrychlejší ve Formuli 2. Strašně rychle ho sunul kupředu, taky on byl jako 1 rok jenom v italské Formuli 4, pak šel hned do Formule 3, myslím, a teď už je hned ve Formuli 2, takže strašně rychle to s ním Marko tady bere, ale ten Lindblad podle mě není lepší než Hadjar, určitě ne. Ale samozřejmě, Marko vždycky vybuduje takovou hrozbu pro ty, který už ten kokpit mají, ale tím jim jasně ukazuje samozřejmě, jistý nemáte nic, chlapci. Když už tady o tom tématu mluvíme, já se strašně divím, ale lidi, s kterými mluvím, jsme se strašně divili všichni, proč není Japonec u Red Bullu, proč tam sedí Lawson. Proč teda Lawsona nevzali do Bčka a do prvního týmu prostě, jak se jmenuje? Tsunoda. Tsunoda. Mě to překvapilo i z toho důvodu, že vlastně přesně, jak jsi to říkal, s Lawsonem zacházeli tak, jak zacházeli a teďka najednou prostě nemá odjetou ještě ani celou kompletní sezonu ve Formuli 1 už odspou do Red Bull, zatímco Tsunoda tam jako jde vidět, že ty výkony stupňuje, že to je aspoň každou sezónu o něco lepší, tak se divím, že nedostal tu šanci, no. A myslím, že to mrzelo hodně lidí. Já už jsem u Lawsona viděl taky, že končí, když jezdil DTM, já jezdím taky na DTM závody, tak tam sice on byl, tam ta hvězda hezká, lidi na něj čekali před kamionem, až vyleze Lawson, ale že ten by ještě se vrátil pak do Formule 1, když někdo je v DTM a pak ještě zpátky do Formule 1, to se sice povedlo Oconovi, ale teda musí mít za sebou moc dobrý zázemí, tady ten pan Rodin, nebo jak se jmenuje ten Novozélanďan, ten asi
tady hodně zapracoval, aby on tam byl, ale ten nemá šanci to potvrdit. A když už jsme tady u toho tématu, pan Marko určitě dobře ví, že Verstappena ztratí příští rok. Verstappen tam nebude. A to teda chci vidět, kým on chce z těch dorostenců, který tady má, ho nahradit. Vůbec nic nemá. Nikoho nemá nic v ruce. Tsunoda dobrý, ale určitě ne náhrada za Verstappena. Lawson už dvakrát ne, Hadjar taky ne a Lindblad určitě taky ne. Tam vidím prostě, že bude muset sahat do řad jiných a mám trošičku strach o vztah Piastri Norris. Já třeba z té predikce, tak já nejsem tak odvážnej, že bych typoval Piastriho. Já fakt jako jsem v tomhletom na vážkách. Spíš bych se furt přikláněl k tomu, že Norris to ještě zvládne líp a myslím si, že třeba tím, že i za Piastrim stojí Mark Webber, který má zkušenost z Red Bullu, takže by tam nějak ta linka mohla být. Ano, je to tak. Budou muset na 100%, pokud Verstappen opravdu půjde jinam, tak budou muset sáhnout zase jinam, tak jak to udělali vlastně u Verstappena. Já vidím právě, když mluvíme tady o tohle té akademii toho doktora Marka, tyhle kanci, všechny ty juniory. Jediný junior, který se mu vlastně opravdu povedl, byl Ricciardo, to už sponzoroval, to už od těch nejnižších pozic a z 50% Vettel. Ale Vettel byl vlastně junior BMW za svých mladých časů. Jo. Všichni ostatní, dobře, občas vyhrál nějaký závod, ale všichni ostatní netrhli nic. A Verstappen nebyl junior Red Bullu. Já jsem byl osobně u toho, když jezdil ve Formuli 3 tenkrát, sponzorovalo nějaký konzorcium nějakých investment fondů holandských nějakých pánů, neměl vůbec žádný sponzor na autě. A já byl to, když se procházel s panem s panem Markem a domlouvali to a od příštího závodu byl najednou z Jose jezdec Formule 3, jezdec Red Bullu a příští rok najednou z něj byl Red Bull jezdec ve Formule 1, nebo to Rosso. Ale to nebyl někdo, koho Marko objevil už opravdu v juniorských třídách. Verstappen už byl jasně na cestě do Formule 1, když mu pak ty nálepky na to auto dali. Takže pan Marko, já si říkám, to má tolik peněz a ten výtěžek, který on z toho investmentu Red Bullu do těch juniorských tříd zatím předved, je teda takový, že to by dokázal každý z nás taky. Tak jo, to bylo z dnešního dílu vše. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, napište nám, zda souhlasíte s tím, co tady zaznělo a budeme rádi za jakoukoliv podporu i na sociálních sítích. Sledujte nás na TikToku, Instagramu, Facebooku a všude, kde to jde. Hezký den.